Takže, dámy a pánové, já vás vítám do Shenanigans Simulatoru. Vy jste si tu sérii a tuhle hru taky hodně oblíbili, ale já vám to nebudu zaznat, mě ta hra taky strašně baví. Včera vyšel nový update a byla tam přidána nová mechanika z atmosféry školy, že když více zabijíte, tak se ta atmosféra zhoršuje a ti lidi jsou více paranoidní a prostě mají strach. Což je celkem dost zajímavá mechanika, ale líbí se mi. Se na to pustíme. A ještě jednu věc, co jsem neukázal, je, že můžete kustomizovat svého senpaje. Oh shit. OK, tohle to je nový. Mně se líbí tahle. Já musím tuhle. Ne tuhle, tuhle. Senpai will be mine. He doesn't have a choice. Jo, uklidni se ty mrcho. Já jsem si dal jináčí uniformu. Tady je. Haha. V tomhle patchi bylo předané to, že ti studenti zařvou, doslova zařvou, když je zabijete, ostatní na to reagujou. Takže pro ukázku. No, asi tak. Tak, to, o co se teď budeme asi snažit, abychom zničili tu atmosféru, ať se můžeme podívat, jak to vypadá. Že bych říkal, že to uděláme celkem postaru. Ne? Mě zajímavé, že už je třetí díl, až se vám neukázal. Tady ten krásný výhled. Proč já furt se točím vždycky dokola? Nepobírám. Já se prostě nudím. Tum. Jenom 95%? To je celkem duda. Teď je čas vybrat nám nějakou oběť. To nebude takový problém. Koho si vybrat třeba? Třeba ty. Pojď se mnou, kotě. Jenom 90%? Určitě potřebuji, aby to někdo viděl. Že se někoho vyhlídnu. Sorry, kámo, budeš to ty. Aha, no to možná zajebal. Fajn. Jsme v pohodě. Jo, počkej, já přijdu cajti. Ez. 85%. To jde úplně pomalu dolů. Je to nic úplně. Mám vyvraždit půlku školy nebo co? No to, co vám ještě můžu ukázat, je únos. Někoho studenta. Tak ho z vás si vyberu. Ty se mi nelíbíš. Půjdeš se mnou? Půjdeš se mnou. Follow me. To tady, je to tady. Pojď sem, pojď sem. Jo, pojď sem. Tady zastavíme. A hello. Jí to zabilo. ...80% jenom? Myslím, že na to musím jinak. Senpai. Já se to vtipu asi nikdy nezbavím. No holka, víš jak se říká. Do třetice šel, dobrého i zlého. Oho, ale tohle jsem nevěděl, že se může stát. Oni sem dali plot. Wow. Ty, holka, pojď se mnou. Já se ti ukážu. Atmosféra je temná. Všichni se bojí nějakého severého vrha, aniž neví, že je mezi něma. Ale nejsou z toho vyklepaní. Well, málo procent očividně. No a myslím, že tady bych ukončil tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, můžete dát odběr. Můžete mě sledovat na Twitteru nebo na Twitchi, protože tam občas streamuju. No a to by bylo asi tomu videu všechno.
Mějte se a čau.